První fotografie samozřejmě byla nahá složka, že jo, expozice 40 minut od Talbotu a od těch jiných frajerů. Není to pravda, že to byl nějaký barák, to jsou všecko keci. Na začátku všeho byla ženská a tak to bude vždycky. Takže podle vás pohled do zahrady To jsou keci, lže se, pane kolego, lže se šíleně. Vaše dějiny fotografie začínají... Moje dějiny fotografie jsou velmi svérázné. Nebyl jsem u toho samozřejmě, když můj otec se narodil v 19. století, kdy fotografie už nabírala nějaký ten rozmach, ale já bych to raději viděl takhle, protože Šešlafem, to je jediný, co francouzsky umím, za všem hledejme ženskou. Fotografické médium si od svého vzniku v první polovině 19. století prošlo řadou technologických a kulturních změn. Nejdůležitější transformací však fotografie prošla s příchodem digitálního věku. Nové technologie a sociální sítě představily zcela nové možnosti komunikace a rozpoutaly tak jednu z největších obrazových revolucí moderní historie. Proces, který prvním průkopníkům fotografie zabral hodiny, se změnil v jedno kliknutí na dotykovém displeji smartphonu. A když už vše napovídalo tomu, že fotoaparáty do kapsy zcela zatopí poslední ostrůvky klasické fotografie, přišla její renesance, byť paradoxně prostřednictvím právě sociálních sítí. Fotografie je pro mě takový jako unikátní médium, zároveň jako celoživotní zábava a zároveň i pracovní náplň. Mě na fotografii překvapuje především to, že je to vlastně hrozně starý médium a pořád jako velmi aktuální, který nějak jako zůstalo nedotčený časem, technologickým vývojem a pořád prostě má co říct a pořád funguje. Fotografie pro mě znamená aktuálně terapii, znamená pro mě odpočinek a znamená pro mě nějaký další způsob kreativního vyjádření mimo mojí pracovní náplň, kterou je práce kameramana. Pro mě je to strašně jednoduchý nástroj, jak někomu jinému udělat radost. A to je asi ta hlavní věc, která mě na tom tak strašně moc naplňuje. No tak pro mě osobně je to přesně hranice, no. Že vytvořím něco. Kdysi pro mě bylo všechno. A teď je to pro mě způsob, jak se udržet na hladině a jak se živit. A čili to jedině snad naznačuje, že jsem profesionál. Ale kdysi to byl smysl mého života. Jan Saudek je jedním z nejznámějších českých uměleckých fotografů, který aktivně tvoří už přes 60 let. Většinu své světově úspěšné kariéry využíval středoformátové manuální fotoaparáty. A přesto, že dnes ve výjimečných situacích musí sáhnout po digitální zrcadlovce, zůstává stále věrný analogovým přístrojům a ručnímu zpracování černobílé fotografie. V posledních letech se však fotografii věnuje jen zřídka. Stále více maluje a prodává obrazy. Pane kolego, díky. Ne. Já jsem vyučený fotograf. A to jenom proto, že v 50. letech nebo na začátku 50. let minulého století jsem měl jako úřednický syn jít do dolů. Ale někdo mi poradil, že kdesi ve Štencově grafickém kabinetu potřebují učedníka fotografie. A já jsem opravdu to místo dostal. A to ovlivnilo celý můj život, protože jsem samozřejmě jako 15letý chlapec netušil, že fotografie se mi stane způsobem, jak se vyznávat ke svému obdivu nad lidskou krásou. No, to jsem zkoušel, dopadlo to velice špatně. Neumím to. Nejsem pohotový, nejsem dost drzý, abych rozrážel lidi a sám se dostal až k té rakvi. Jako dokumentarista jsem naprosto selhal, zkoušel jsem to samozřejmě. A tak jsem zůstal u toho, co jsem chtěl říct od samého začátku a co říkám dodnes. Chci dělat obrázky, které jsou nadčasové. To je snad jediná věc, která mě liší od ostatních fotografů, kteří upřímně fotografují, jako pan Šibík, kteří upřímně fotografují současnost. Všechny největší fotografie, hlavně 70 let staré z poslední války, jsou stylizované nebo aranžované. Styčování vlajky nad Reichstagem, jedna z největších, je udělaná několik dnů po skončení války. Američané, jak styčují vlajku na Iwo Jimě, to samý. No jo, ale jsou tam lidi, kteří možná pak ještě záškodnickou střelbou nějakých werwolfů zemřeli nebo nějakých japonských fanatiků, ale jsou na té fotografii, která styčuje tu americkou vlajku
nebo která vztyčuje rudou vlajku nad Říšským sněmem. A jsou to aranžované fotografie, málo na plat. Ale jednu jsem řekl nedávno na nějaké přednášce, že nikdy nebudu schopen vyfotografovat v Iráku hrob, ve kterém leží mrtví děti s otevřenýma očima, s podřezanýma krkama. Právě proto se úžasně obdivuju panu kolegu Šibníkovi, protože ten tyhle ty věci statečně zaznamenává. Já to nedokážu. Já se bojím, že to, co tady bylo před 70 lety, že se může kdykoliv vrátit. A rád bych těma svýma obrázkama napomohl k tomu, abychom věřili a věděli, že my lidé jsme krásní, že život stojí za to a ne proto, že podřežou naše děti a znásilní naše ženy. V kontextu fotožurnalistické praxe přinesla nová technologie nespočet praktických zlepšení. Digitalizace však také zavrhla rétorickou pravdivost fotografie, která byla důležitým rysem jejího kulturního úspěchu. Zároveň se mění i základní požadavky fotožurnalistické práce. Redakce kladou stále větší důraz na takzvaného multiskillingového novináře, přičemž stejným tempem přibývá i amatérského obsahu v médiích. Ten není postaven na profesních standardech a deformuje tak prostředí novinářské fotografie. Jako pozice fotografie v dnešní době v médiích si myslím, že je hrozně nelehká. Nejenom ze všech těch jako provozních důvodů, že se šetří na fotografii, že se šetří na fotografech, že se kupují agentury, že se kupují fotobanky. Je to hrozná škoda. Protože samozřejmě, jako mít svoje fotografie, mít svoje dobré fotooddělení, mít svého dobrého fotoeditora, tak je proto médium drahý. Ale na druhou stranu to vlastně dělá tvář toho média. A myslím si, že to je hrozná škoda a jako myslím si taky, že se k tomu budeme postupně zase vracet, protože když se dneska podíváte do médií, tak máte hrozně moc takových těch prefabrikovaných stejných obrázků a vlastně už začíná být problém ty jednotlivé tituly od sebe odlišovat. A já si myslím, že cesta z té krize je jako vrátit se trošičku zpátky a začít dělat tu kvalitní, dobrou, pomalou žurnalistiku a zároveň jako mít i tvář skrz ty obrazy. Pro mě je to všechno takové jako odpad, no. Tady zmizí. No. Stejně jako ta zpráva, objeví se a zmizí to. Za 14 dní o tom nikdo neví, že ta zpráva byla. Podle mě tam ta fotka slouží jako ve většině případů jako doplněk. No. Jenom ilustračně. Přesně, jako ilustračně. Samozřejmě, že protože je to možnost, jak toho diváka zaujmout, upoutat tu pozornost. Kdyby to bylo holý, tak to nikoho nezajímá. Víte, je to všechno otázka peněz, prodeje. Když někdo bude dělat časopis s upřímným obsahem, tak prohraje. Lidi chtějí lež a tak se jim servíruje. Já se toho nemusím zúčastňovat. Pro uchopení tohoto problému tak je hrozně dobrý pojem, který zavedl Stuart Allen z Univerzity v Cardiffu, který místo toho citizen journalism, toho občanského žurnalisty, tak používá termín anglický citizen witness, to je občanský svědek, občanský svědectví. A myslím si, že tohle je přesně, jako to dobře popisuje právě ten rozdíl mezi tím profesionálem, který přijíždí na tu scénu možná později, ale ví přesně, co tam jde dělat a proč to tak jde dělat. Protože je právě vybavený celou tou škálou těch profesionálních standardů a vědomostí, které jako vlastně stojí za tvorbou té věci. Oproti tomu je tam máte někoho, nějakého náhodného kolem jdoucího s tím telefonem, který je tam sice dřív, ale fotí to vlastně ani neví, jak to fotí, prostě jenom to nějakým způsobem zaznamená a je to svědectví, ale není to novinařina. Vnímám to, ale myslím si, že to je dobře. Na jednu stranu. Na to, co vlastně Twitter třeba způsobil, v podstatě zprávy v reálném čase, mě to fascinuje. Já si myslím, že to je nějaký, ta doba prostě opravdu pokročila. Může to mít i nějaké jako negativní samozřejmě důsledky, ale ve většině případů si myslím, že to je pozitivní. Tohle to neohrožuje jako fotožurnalismus. Ohrožují to právě spíš třeba jako ekonomický zásahy, to šetření a globalizace obecně, ale nikoli to, že by najednou se objevily armády jako amatérů, který by začali vytěsňovat ty fotografy. Já si myslím, že digitalizace byl jako úžasný krok dopředu a že to vlastně hrozně moc tomu médiu pomohlo. Já jsem na začátku zmiňoval, že jako fotografie je starý médium, který má pořád co říct. Kdyby nebyla digitalizace, nemuselo tomu už dávno tak být. Díky tomu, že máme digitální fotografii ve spojení se sociálníma sítěma, tak jako fotografie je jedno z nejživějších médií, který dneska máme.
A i pro tu profesionální praxi to přineslo hrozně moc jako vylepšení. Samozřejmě je tam celá řada jako momentů sporných nebo problematických, se kterými je potřeba se vypořádávat, ale obecně pro to médium si myslím, že to bylo hrozně prospěšný. Samozřejmě má to svoje plusy, má to svoje mínusy. Plusy jsou to, že se celý ten proces toho zrychlil. Na druhou stranu, jestli se nezrychlil moc, jestli mi jakoby prostě v dnešní uspěchaný době nejsme až moc uspěchaný. Lhalo se vždycky, ale teď se lže už bezostyšně. Teď si můžete přidělat Putinovu hlavu na tělo modelky a všichni budou pokyvovat hlavama. Čili ta fotografie se stala něčím až neskutečným, virtuálním, skutečně něčím, co s životem skutečným nemá vůbec nic společného. Do médií se takovejhle typ obrazů zatím v podstatě nedostává. Tady byl takový boom jako digitálních manipulací v těch 90. letech s nástupem těch technologií, ale to velmi rychle jako ta profesní sféra zjistila, že to prostě tudy cesta nevede. Ten digitál spíš udal víc odpadu jenom. No. Takže je to prostě pro lidi jednodušší, nemusí doma stát v komoře. Na počítači proženou to pár efektama, no, a mají pocit, jako, že udělali umění. No. No právě to dělá víc odpadu, si myslím. Protože samozřejmě každý tam to svoje ego, co neumí, jako, tak dostává ty lajky a ty srdíčka, že jo. A to ego to nabuší, tak dělá další hromadu odpadu, že jo. A jede to furt dokola a dělá toho víc a víc a víc. Kdyby to nebylo, že jo, tak to nemá kam dát, nikdo mu to nevolejkuje a vykašle se na to po týdnu a foťák prodá většina lidí. Protože by jim to nikdo neocenil nikde. Ono s tou demokratizací, která digitalizace přinesla, tak došlo i k obrovské devalvaci, zcela logicky, jako fotografického obrazu. Najednou jako došlo k obrovské nadprodukci. Jo? Já hrozně rád v této souvislosti přirovnávám fotografii k jazyku, kdy najednou tady třeba jako instantní fotografie nebo fotografie se stala součástí instantní komunikace, kdy třeba jako formou těch MMSek nebo někde na WhatsAppu, tak vlastně vy to posíláte jenom, abyste něco sdělila, tak to má jako zapadá to a vlastně se to už ani neukládá. A je to podobně, jako když zazní slovo a prostě odejde jako s tím tichem, který následuje po něm. A ono je to dost podobné i s tím obsahem té fotografie. Ne každý, kdo používá jazyk, tak bude dobrý spisovatel. Ne každý, kdo dneska fotí, tak by měl být jako dobrý fotograf. Ale to není o té ambici, je to o té komunikaci. Je to těžké se tím prohrabat, ale rozhodně si stojím za tím, že ty lidi, kteří to dělají nějak jinak, kteří to dělají unikátní, tady jsou. Myslím, že se jim snad dostává toho uznání, ať už je to přesně v jakýmkoliv odvětví, ale často se k tím lidem dostat je teďka daleko složitější, než tomu bylo předtím. Bojím se, že to zanikne. Že to bude jenom pro pár nadšenců, ale obávám se, že to zanikne, tak jako už velmi málo nás, kromě policistů, jezdí po pražských ulicích na koních. Jedno je jistý, to, že analog asi nikdy nebude tím, co byl před rokem 2000. My jsme se vlastně ocitli v době, kdy většina věcí, s kterými zacházíme, tak jako je virtuální, neexistuje. Prostě děláte na počítači, 90% jako pracovní činnosti, všechno, s čím zacházíte, tak se odehrává na té obrazovce. A najednou jako lidi mají potřebu mít taky něco hmotného. Nejsem si úplně jistý, jestli uplynulo dostatek času od toho vzestupného trendu, který teďka aktuálně je, abychom to mohli nazývat renesancí. Já si myslím, že furt se budou nějaký filmy vyrábět, ale že by někdo jako furt investoval třeba do výroby foťáků, to si nemyslím. Teda. To si myslím, že skončí. Že maximálně nějaký nadšenci, kteří jako jsou dneska a údaj na 3D tiskárně nějaké věci, aby se dalo pracovat, nebo příklad Filipa Habárta, který začne vyrábět velkoformáty a bude furt pár lidí, kteří toho to baví jako dělat, tak tam to půjde. Máte možnost návratu k tomu hmotnému světu, aby se na ty věci dalo šahnout a je to hrozně příjemný.
a dává to takovou jako rychlou odměnu, prostě fotka, kterou máte pak, kterou jste si sám nazvětšoval, tak je hrozně hezký objekt, je to hezký dárek, který můžete někomu dát, je to hezká věc, kterou si dáte prostě do knížky a občas na vás někde vypadne. Tak si myslím, že tohle je vlastně taková jako sebeobrana proti tomu, abychom úplně nevaporizovali do nějakého digitálního online prostředí, tak se vracíme vlastně zpátky tady k těmhle těm jednoduchým mechanickým věcem. Proto mají lidi rádi gramofony, proto mají lidi rádi najednou starý kola, proto mají rádi starý auta. Prostě najednou jsou to jednoduchý mechanický věci, kterým rozumíte, který jste schopný uchopit a s kterýma jste schopný si hrát. Myslím si, že by jako něco vydržet mohlo, že to bude stejně jako s gramofonem dneskama nebo s jakýmkoliv analogem. A starý housle se bude furt hrát. Únik z virtuálního světa k materiální podstatě fotografie se studentům snaží zprostředkovat například i docent Filip Láb z Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy. Ten se studenty v rámci praktických fotografických seminářů často využívá školní temné komory a mechanických analogových postupů. Chci jim tak přiblížit, jak vlastně fotografický obraz vzniká. My začínáme vlastně praktický fotografický kurzy ve fotokomoře klasikou, prostě vyvoláváme kinofilmy, zvětšujeme fotky a pracujeme s těma základníma fotoaparátama s manuální kontrolou všech funkcí. Důvod, proč tohle děláme, tak je naprosto jako jasný, jde o to, aby vlastně se studenti vrátili nějakým způsobem úplně na počátek té cesty. Aby si to médium doslova osahali, aby si ho vyzkoušeli a vlastně aby objevili sami pro sebe ty principy toho, jak fotografický obraz vzniká. Ono ve chvíli, kdy pochopíte ty základní vztahy a ty základní relace těch jednotlivých funkcí, co jak co ovlivňuje, tak se vám pak mnohem líp dělá s jakýmkoliv jiným fotoaparátem nebo jiným snímacím zařízením, včetně toho mobilu. Takže já tohle to vnímám jako hrozně důležitý. Samozřejmě i ten zážitek fotokomory tak je jako bezvadný, to je magický prožitek, prostě jste v tom červeném světle, teď se vám tam objevuje ten obraz na tom bílém papíru. Jako za mě to má kouzlo, který nemizí, ani když to vidíte po tisící, a já se snažím zprostředkovat tenhle ten malej jako každodenní zázrak, který si můžete dovolit kdykoliv, když máte hodinu svýho času, tak se to snažím zprostředkovat i svým studentům a k mojí radosti to funguje. Jako a funguje to v podstatě na každýho. Málo kdy se nám stane, že by nám student odpadnul, protože to prostě zabírá moc času a trvá to tam a jde to moc pomalu a nemůžete tam být na Facebooku. Školy ovšem nejsou jediným místem, kde se dá dnes naučit principům analogové fotografie. Začátkem roku 2019 v Praze vznikl projekt Film is not dead. Jeho zakladateli jsou profesionální kameraman Marek a fotografka Kristýna. Ti sami dobře věděli, jak je složité získat kvalitní informace, když se člověk rozhodne vyměnit digitální fotoaparát za čistě manuální přístroj. Rozhodli se proto vytvořit několik workshopů analogové fotografie a zároveň kompletní zázemí pro analogové fotografy. Analogová fotografie nabízí takových možností, takových formátů formátů filmů, druhů fotoaparátů. Já musím říct, že jsem asi první svoje 2 nebo 3 roky asi hledal. Spíš bych to nazval jako sběratelstvím, jako obdobím hledání. Protože najednou člověku se otevře neuvěřitelné množství jako možností. A bylo toho hodně na mě. Já jsem samozřejmě si chtěl zkusit spoustu věcí. Rukama prošel spoustu foťáků. V podstatě jsem ale vždycky ve finále ho koupil, pak jsem ho prodal a zkusil něco dalšího. A musím říct, že po 3,5 letech hledání jsem konečně našel to, co jsem hledal. Ale byl to proces. Tohle úplně nebyl ten důvod, proč to vlastně vzniklo. Já si myslím, že ten důvod byl trošku jinde. Ten důvod byl v tom, že já jsem si v průběhu těch 3 let zažil, jaký to je se sám učit, sám si hledat obrovské množství informací, obrovské množství diskuzí na internetu v angličtině. Ta motivace pro ten náš projekt byla spíš to, že jsme chtěli to množství těžko dohledatelných informací srozumitelně předávat v češtině dál, mladým lidem hlavně. Přišlo mi to hned jako dobrý nápad, že vlastně se v tom pohybuju, něco o tom vím. Strávil jsem hodiny a hodiny prostě učením se, hledáním si věcí. Tak si říkám, tak tyjo, když já jsem s tím strávil ty hodiny, tak pojďme to prostě těm lidem nějakým způsobem předat dál. No, plány jsou docela velký a jsou v podstatě už teď jako jasný, ačkoliv nemáme 100% potvrzený, že to je jako realizovatelný. Přece jenom ten projekt
vzniknul 1. února 2019 a dneska, když natáčíme, je 30. března, takže ten projekt je velmi ve svém běhu je velmi krátký zatím, ale samozřejmě už nějak ty plány máme a nějaký vize, co bychom chtěli do budoucna udělat. My bychom chtěli dál budovat tu komunitu vlastně jedna, v rámci těch workshopů, v rámci toho té edukativní části, a jedna věc je tvořit komunitu virtuální na Instagramu, na internetu, ale chtěli bychom hlavně tvořit tu jako offlineovou komunitu, no, s čímž je spojený samozřejmě nějaký vlastní prostor. V Praze pravděpodobně na nějakém jako dobrém místě v centru, kde by byla malá kavárna vepředu s nějakým výstavním prostorem. U toho by byla přímo komora, která by byla veřejně přístupná, kde by bylo kompletně vybavení, kompletně všechny chemie, kde by lidi mohli si přijít sami volat ručně filmy, po případě nám nechat vyvolat filmy, anebo třeba pomoct s vyvoláváním filmů. Zároveň bychom chtěli mít ideálně i prostor pro ty naše workshopy, pro ty přednášky. Mít to vlastně pod jednou střechou by bylo jako úplně skvělý. A tam tu komunitu nějakým způsobem budovat. Ať už srazy v té kavárně, vernisáže, výstavy, zázemí i pro postprodukci těch fotek, skenování těm lidem, takový jako lab z toho udělat třeba trošku. Tak si říkáme, že jestli uvidíme, že tohle to nějak bude fungovat, ty naše workshopy, ty naše přednášky, tak bychom chtěli začít tohle jako ještě tenhle rok jako uskutečňovat. Marek s Kristýnou chtějí budovat komunitu zejména mladých analogových fotografů. Stále rozrůstající se komunita už ale v Čechách existuje. Jedním z předních analogových nadšenců je i podnikatel, filantrop a amatérský fotograf Radek Čech. Ten se v březnu minulého roku spojil s vyhlášeným výrobcem dřevěných fotoaparátů Filipem Habartem a hradeckou firmou FOMA. Společně vytvořili a vyzkoušeli jeden z největších velkoformátových přístrojů v Čechách. Já jsem si jako ulítával na velikostech. Když Filip začal stavět ten obrovský vlastně metr na metr foťák, tak jsem jako byl úplně nadšený a říkal jsem, přesně to bych chtěl, a roky jsem scháněl objektiv, který by vykreslil takovou plochu, a byl to pro mě velký úlet. Pak když jsem si to vyzkoušel, tak jsem zjistil, že to je teda už úplně nesmysl, jako úplně. To vůbec ne mě, to Filip, protože Filip je vyrábí ty foťáky. On je vyrábí na zakázku. A tenhle foťák si konkrétně objednal nějaký klient. To byl tuším z Koreji klient. A Filip mu ho vyrobil takhle na zakázku. No. A my jsme ho vlastně testovali vůbec jako co a jak s ním. Jako. A chtěli jsme si to s ním vyzkoušet. Já jsem měl objektiv, Filip postavil foťák. Jak se to stane, že člověk z Koreji si tady všimne Filipa a chce od něj prostě metrový foťák? Je to no, no tak sociální sítě, že jo. Díky sociálním sítě se ví, že Filip vyrábí foťáky a do Čech, co vím, tak vyrobil dva jenom. Jeden mám já, druhý teďko nedávno vyrobil pro jednoho kamaráda. Jak v Čechách to vůbec nikoho nezajímalo. Nebo to je pro nedostupný pro lidi tady. No, koupil jsem nákladák velký 12,5 tunovej. No s tím, že z něj udáme foťák. Ale je to velký ale, jo, protože říkám, jak jsem si vyzkoušel to s tím obrovským, tak mě to vlastně přestalo bavit. Když si říkáš, že roky na to scháněl objektivy, možná vůbec se hned něco na to, aby si mohl fotit z nákladě. Jo, dá se, jako jsou objektivy, které vím, o objektivu, který vykreslí skoro 3 metry. Takže jako dají se sehnat, občas se objeví i na eBay. Nejsou levní, ale jsou. Po případě se dá půjčit. Po případě existuje firma Melp, ta, která udá čočku. Akorát, že tady už by to chtělo stejně na něco jiného, pokud by to mělo být větší než metr. Protože ta role filmová má 1,8 cm tuším. No, takže by se buď to muselo udát emulze, nebo úplně nějaká jiná technologie. Řešili jsme kolodium samozřejmě, ale z toho mě všichni, jako, co dělají kolodium, protože já jsem to zkoušel a není to, že by mě to nějak chytlo, chtěl jsem se to naučit. A všichni mě vyvedli z toho, že nepoleješ takhle velkou desku. Koloidový, neboli mokrý proces, je jednou z nejstarších fotografických technik. V roce 1851 ji vynalezl Angličan Frederick Scott Archer. Nahradila do té doby hojně využívanou, ale nákladnou daguerotypii a především pak méně kvalitní papírovou kalotypii vynálezce Henryho Foxe Talbota. Pro svou vizuální kvalitu a snadnou reprodukovatelnost se udržela téměř do konce 19. století a prakticky nevymřela dodnes. Fotografie vznikají nejčastěji na mokré skleněné desce, kterou fotograf polije roztokem kolodia a jodidu draselného. Vzniklý film se pak citlivý v roztoku dusičnanu stříbrného a
vloží do připravené kazety. Deska se při samotné expozici osvětlí a následně vyvolá v roztoku kyseliny galové. Hlavní nevýhodou této techniky je nutnost pracovat za mokra. Desky se tak nedají připravit dopředu a fotograf sebou musí vozit kompletní vybavení a pracovní stan. Já vím o klukách někde v Americe, který mají jakhle z nákladňáku, mají foťák udělaný. Ty dělají tuším nějakých 1,20 na 80 cm polévají a už to nebude lehký. To spíše je otázka fakt na někoho, kdo to kolodium dělá a jako kdo si s tou chemií hraje. No. A tohle už jsou fakt jako mistři chemie. Jako. Aby ti to nevytěkalo z toho všechno a nestalo se z toho prostě hned jenom bláto. No. Přímáš, že jsi tam limitovaný časem. Že? Budoucnost fotografie však určitě neleží ve znovu objevení koloidového procesu ani ve výrobě bizarně velkých přístrojů. Analogová fotografie stále přežívá i díky lidem, jakými jsou Filip Láb, Marek Veselý nebo Redak Čech. Vyučuje se na školách, pořádají se workshopy a buduje se stále větší komunita nadšenců. Přesto je pro budoucnost fotografie zásadní především rychlý technologický vývoj, který už 20 let hraje významnou roli v proměnách fotografického média. Fotografie zůstává mladá, ale je s podivem, že na světě jsou miliardy fotografů a stejný počet dokonalých fotoaparátů a že těch opravdu velkých fotografií ročně je vždycky jenom několik. To je s podivem. A záleží na výběru, ale je pravda, že je to obrovský rozmach, že budoucnost patří digitálu samozřejmě, že ta minulost je k zapomnění. Ta míra těch technologických inovací si myslím, že bude, ta škála bude celkem jako široká. Přesto si myslím, že právě ta fotografie, ta jednoduchá, zastavená, obyčejná fotka, tak jak ji známe a používáme i dneska, tak bude pořád ten mainstream, to bude pořád to, co bude nejvíc oslovovat lidi, protože to, co nás na fotografii fascinuje, tak je právě tenhle ten její základní tvar a základní charakter. Je to vlastně jediný jako nástroj pro to zmrazení času. Nikoli pro návrat v čase, ale pro jeho zmrazení. Já si myslím, že se brzo lidi přesytí toho množství obsahu, který ten internet prostě podporuje, který ty sociální sítě podporují. A já si myslím, že to v nějakou chvíli fakt jako praskne. A ty lidi ztratí zájem. Já myslím, že se vůbec nic nezmění, že to zase bude jako v té hudbě. Prostě narodí se lidi, kteří se proto narodí a vydržou to. A pak bude ten zbytek lidí. No. Budou trampové, co si budou drnkat na kytary a jako budou z toho mít radost jako a budou si falešně zpívat a budou šťastní. Stejně tak to bude s tou fotkou. No. Budou prostě lidi, kteří si budou cvakat a budou z toho šťastní, ale nic nevytvořej a pak budou ty výjimeční. No. Kdyby byli všichni umělci, tak by to taky začalo být nuda. Jako bychom si nevážili toho, co ty mistři udělali. Fotografie je báječná věc, ale je to jenom jeden z prostředků, jak můžeme mluvit o svém stavu a ke svým bližním. Není to svébytné a kdo si myslí, že psát a fotografovat je to nejlehčí, pač psát se naučil ve škole dokonce levou rukou, tak se strašivě mýlí. To by lidi mohli taky zkusit dělat nějaký podmořský výzkum, nebo jít lámat skály, nebo jít pomáhat lidem do Afriky. Fotografie prošla v souvislosti s digitalizací největší transformací za celou dobu své existence. Digitální technologie svým způsobem přispěly ke změně náhledu na svět, podobně jako svého času vynález klasické fotografie. Rozmnožují možnosti zobrazování i simulace reality a stále dokonalejší počítačově generované obrazy stírají hranice mezi reálným a virtuálním. Fotografie ale jistým způsobem lhala vždy, přestože byla schopná ukazovat pravdu. Vždy byla pouhým dvojrozměrným výřezem mnohem komplikovanějšího trojrozměrného světa. Sociální sítě jako Instagram dělají fotografii občas medvědí službu. Na druhou stranu si analogová fotografie získává nový zájem právě prostřednictvím nejrůznějších filtrů a online influencerů. Nakonec i díky nim přežila nástup těžce digitální doby. Já se bojím, že je to otázka peněz. Prý ti chlapci nebo dívky na YouTube a ostatních těch věcech dostávají velké peníze. To je možné. Ale já chci jenom předeslat, že já jsem jedinou ze svých opravdu trochu známějších fotografií pro peníze nedělal. Teď jsem dostal, dneska v noci jsem dostal zprávu, nějaké dámě jsem posílal fotografii kapajícího vodovodu na židovském hřbitově, fotografii, která je přes 50 let stará. Ona to opěvovala, já jsem to musel začít hledat, co to asi je, pač jsem si přesně nepamatoval. Ostatně těch fotografií nemám tolik. A to je fotografie, kterou jsem nedělal pro peníze. A je sudkovská, je to vlastně podsta mistru Sudkovi. A nebyla dělaná pro peníze. Teď třeba jako polenice nějaké peníze viděla, na čemž ale nezáleží.
ale byla udělaná v nahotě mysli a v poctivosti. A to je velmi těžké, jestli někdo dneska ještě tím způsobem pracuje. Já mám dojem, že poslední fotograf, kterému patří vzpomínka, byl Jan Svoboda, který zemřel hlady ve svém ateliéru ve svých asi 60 letech. A myslím, že on a ty fotografie jsou velmi čisté, že nepracoval pro peníze a to je dobrý. To je velmi dobrý a to bych doporučil všem našim mladým fotografkám a fotografům, aby se snažili udělat dobrý obrázek a nemysleli na honorář.